chviličky, ale tu nožičky nahoru. Taky můžeš tak chvíli. Tak já tak půjdu ty chvíli. Eliško Barbor, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Neplakala, šikovná holka. Eliško Barbaro, všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu, dal ti život z vody a z Ducha Svatého a přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal svého Syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuje posvátný olejem i tebe, nebo patříš k Kristu na věku. Ještě tu máte výsledku. Církvi. Když byli pokřtěni novým křesťany, tak dostali celé sněmově plného.